Vítám vás u dalšího dílu Bonětice online. Jsme tady již třetí den. Počasí je stále nádherné, les krásně voní a šumí, ptáci zpívají a děti se samozřejmě baví. Dnes ráno, jak tak jinak, se šlo po nástupu do lesa a zde začala hra Diův úkol. Hra spočívala v tom, že děti chodili lesem a zde nacházeli různá stanoviště, kde plnili různé úkoly. Byla jsi v lese dneska? Jo. A jak se ti to líbilo? Celkem dobrý, akorát půjdeme ještě odpoledne. A co se ti líbilo nejvíc? Když jsme hledali prasátka, museli jsme zase skovat. No, jak jsme házeli ty šípem do toho terče. Na táboře se mi hrozně líbí. A jestli chcete, tak se můžete jet. Jedíme od 6 do 15 let. Je tu plno sportovních disciplín, třeba fotbal, basket, stolní tenis a tak dál.